Právě skončila historická Velká Pardubická. Poprvé vůbec v historii došlo k takzvanému současnému doběhu. Favorit Godfrey s Janem Faltejskem a Sexy Lord s Jardou Miškou v sedle doběhli do cíle stejně. Ani cílová kamera, která několik minut zkoumala doběh, nedokázala rozhodnout, kdo z nich vyhrál. Je to neuvěřitelná věc. Tohle se opravdu stane jednou za 150 let. Dnes je to asi 150 let od první Velké Pardubice. Pro Jana Faltejska je to sedmé vítězství ve Velké Pardubické, což znamená, že mu schází jediný zářez k tomu, aby vyrovnal legendárního Josefa Váňu, který drží rekord v počtu jezdeckých vítězství. Pro Jardu Mišku je to naopak první vítězství po neuvěřitelných 22 ročnících, kdy se o to pokoušel před pár lety. Tady byl druhý se Vženem a konečně mu to vyšlo a oba borci měli z toho obrovskou radost. Viděli jsme krásný dostih, na začátku dne tady pršelo, byla velká zima, nakonec se běželo ve sluníčku, byl to opravdu skvělý dostih. Velký výkon předvedl Star, který skončil čtvrtý, a také Talent, vítěz roku 21, který skončil pátý. Dařilo se poměrně i Santa Kláře od trenéra Josefa Váni mladšího, která doběhla na šestém místě. A byl to prostě parádní výkon ode všech. Zklamání asi trošičku budou irští trenéři, kteří tady měli dva koně. Favorit Coco Beach poznal, že Velká Pardubická je skutečně náročný dostih, který vyžaduje od koně komplexní skokanské vlastnosti. Coco Beach skončil na Havlově skoku. Jinak Taxis byl naštěstí letos milosrdnější než před rokem. Skončili tam dva koně, včetně Herhim a sedle s Lenkou Neprašovou, což byla první žena na startu po čtyřech letech, ale v tuhle chvíli snad, co máme informace, se nikomu nic vážného nestalo, takže to je další velmi dobrá zpráva a máme za sebou opravdu výjimečný historický ročník a můžeme se těšit na příště.